2. březnové úterý, stovka firemních stánků, přednášky a semináře, ale hlavně tisícovky studentů a absolventů vysokých škol a univerzit z Moravy a Slezska v nové aule Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava. Takové jsou hlavní atributy největšího veletrhu pracovních nabídek v Moravskoslezském kraji Kariéra Plus. Není úplně jednoduché se setkat se svým případným budoucím zaměstnavatelem. Není vůbec jednoduché zjistit, co ta firma po mně chce, protože si myslím, že dokud ten student neopustí ty školní lavice, tak pořád má ještě šanci nějakým způsobem na ty požadavky těch firm zareagovat a nějakým způsobem si ještě dotvořit narychlo to své vzdělání tak, aby potom v té firmě skutečně našel uplatnění. Každá firma volila svoji prezentaci jinak, některé v podobě obřího stánku, který okamžitě upoutal pozornost. Skupina ČES je všem studentům i absolventům dostatečně známá a my se snažíme je navést, aby se podívali na naše webové stránky a tam vlastně se všechno dozví. Dozví se, že k nám můžou na letní univerzitu, dozví se, co by u nás v budoucnu mohli dělat a absolventi se můžou podívat na to, co konkrétně nabízíme, jaké pozice. Jiné společnosti lákaly studenty a absolventy na aktivní zábavu. A vy musíte uhodnout, co na tom obrázku je. Čím dříve uhodnete, co tam je, tím více bodů dostanete. Naše společnost je celá aktivní, co se týče studentů. A tady na tom veletrhu chceme ty studenty zaujmout. Vždycky přijdeme s novou atrakcí. Letos máme vědomostní soutěž. Za super ceny mohou vyhrát wellness pobyt, mohou vyhrát lístky na Colors. Stalo se už pravidlem, že na veletrh pracovních příležitostí Kariéra Plus přijíždějí společnosti s konkrétními nabídkami práce. Volná místa především projektanty, programátory, konstruktéry kolejových vozidel. Nabízíme také trainee programy, které jsou pro studenty velmi zajímavé. Jedná se o technické i ekonomické obory. Můžu říct, že za ty 3 roky určitě jsme lidi získali, hlavně programátory, když jsme potřebovali na nákupní oddělení, takže pro nás ten význam to má. S nabídkou práce přišli dokonce i slovenští zaměstnavatelé. Naše firmy, které působí vlastně v Žilinském regióne, mají otvorené viacero pozicí a nemůžu najít šikovných mladých lidí alebo studentů do svých radov. Pravidlem se už na veletrhu Kariéra Plus staly přednášky, například jak správně napsat životopis a motivační dopis. Uvádět základní data, co jsem studoval, kde jsem pracoval, co jsem dělal. Ideálně vždycky uvést i měsíc a rok, aby bylo jasně dané, jak dlouho tu zkušenost mají, a nebát se prodat to, co umí, to je hodně důležité. Jo, často se setkávám s tím, že si studenti nevěří a že vlastně mají pocit, že je to hloupé to tam napsat. Není. Důležitý je i samotný pohled zaměstnavatelů na absolventy a jak tedy zvýšit svou hodnotu na trhu práce. To, jak se kalí ocel, to, jak se spojují drátky, to, jak se dělá hliník, a to se naučí v té škole a to je dané. A to mají všichni stejné. Ale tím, čím se můžou odlišit, je, jak to umí prodat, jak budou komunikovat, jak budou proaktivní, aktivní, flexibilní, jak budou přemýšlet v těch měkkých dovednostech. Studenti se také mohli dovědět, jak nastartovat cestu k úspěchu. Dneska díky informačním technologiím a technologiím vůbec máme obrovské množství informací, rozjíždíme velké množství projektů, ale bohužel málo jich dotáhneme. Velmi často potom trpíme jakousi paralýzou analýzy, když to tak nazveme, kdy ve chvíli stačí, aby nám někdo naznačil, že tudy cesta nevede, dejme tomu ze závisti nebo z nějakých jiných pohnutek, a v tu chvíli máme pocit nebo tendenci ty věci vzdávat. Největší veletrh pracovních nabídek v Moravskoslezském kraji Kariéra Plus se na půdě Ostravské technické univerzity konal po 8. Upoutal pozornost 5000 studentů a absolventů. Líbí se mi tady, že tady je velká nabídka firem, končím příští rok své studium a doufám, že třeba se mi podaří tady na nějakou nabídku práce nebo něco v tom smyslu. Je tady dostatek firem, ale pro nás konkrétně v oblasti environmentalistiky to není zase tak rozšířené. Je to hodně o tom ptát se, jestli nehledají nějakého podnikového ekologa, ale přímo jako firma zaměřená na tohle tady není. Já jsem tady s tím velmi spokojený. Můžu se seznámit s firmami, které běžně nepotkávám samozřejmě, a mám možnost přímé interakce s lidmi, které zastupují. Je to dobré, že to dělají každý rok, můžeme si projít všechny příležitosti. Jsem velmi spokojený a doufám, že budou spokojení i studenti, i firmy. Jsou tady firmy
celého širokého spektra, to znamená technické pro naše techniky, absolventy technických fakult, ale jsou tady i firmy, které nabízejí zaměstnání v oboru ekonomie, takže si tady najdou podle mě všichni studenti i možná i ostatních ostravských univerzit svoje možné místo. Devátý ročník největšího veletrhu pracovních nabídek v Moravskoslezském kraji Kariéra Plus se uskuteční v Porubské nové aule Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava 8. března 2016.